Dobrý večer, nebo spíše podvečer, vážení přátelé. Tak poprvé, co by odsouzený zločinec se záznamem v trestním rejstříku, se vám ozývám ze studia Beta. A máme tady dneska velmi skvělou sestavu, protože vedle mě tady sedí stíhaný terorista, skvělý chlap, můj kamarád, nebo Ivan Kratochvíl. Ivane, já tě tady vítám, přeju ti dobrý večer a nemáš strach, podobně jako jiní, se se zločincem tady bavit ve studiu? Krásný, no slunečný, ne, to před chvíli pršelo, ale krásný podvečer všem, kteří nás poslouchají napřímo, a krásný zážitek, doufám, že bude krásný zážitek těm, kteří nás budou poslouchat ze záznamu. Co se týká odpovědi na tvé otázky, můžu říct, že jsem v té nejlepší společnosti. Uvědom si, že máš vedle sebe kapody tuty kapy, které rozmluvují v Čechách. Ano, ano, ano. Takže se tady sešla opravdu zločinecká elita. Kapody tuty kapy a odsouzený zločinec, který, no je to nesmysl. Představ si, že oni nás odsouzili, že jsme popírali genocidium. Ano. My jsme přitom v tom pořadu, a my jsme to tam říkali a přehrávali, nepopřeli jediným slovem, co znamená popírání genocidia, že se to nestalo. Tak. My jsme věděli a říkali, že se to stalo. A dokonce říkali jste snad i to, že je to špatné, že vůbec akty tohoto typu jsou proti lidskosti? No to jsme říkali, že to je proti lidskosti, že to je taky. Ale neobhajovali jsme to. A slyšela vás ta soudkyně, když jste to říkali? Říkali jste to dostatečně nahlas, jasně a zřetelně? To, že jsme to říkali dokonce v tom prvním instanci, v tom soudu jsme přehrávali celý ten pořád. Mm-hmm. Jenomže tomu soudci, Tomáš Hübner se mnoje, varuju před ním, prosím vás. Když budete někdo mít, nedej bože, nějaké jednání s panem Hübnerem, tak požádejte právníka o výměnu soudce. Protože ten nám hned na první instanci u soudu při prvním sezení řekl, že ať se tady snažíme říkat, co chceme, jeho názor je jasný a neměný. Takže věděl, bylo zadání, takže věděl, co a jak, takže ten soud byl úplně zbytečný. No a včera to bylo to též, melou pořád ty soudy, že od 90. let se pohled na ten problém je neměný. A je úplně jedno, jak jsou fakta. Zkrátka a dobře, to je, zavinili to Sovětský svaz, vyvraždili to Rusové a přesto vlak nejede. Počkej, Vladimíre, já se ti omlouvám, ale pro lidi, jako jsem já, je třeba to říct jednoznačně a rozdělit do škatulek. Takže to by bylo řečeno, že co se stalo na začátku, v první polovině 20. století, tak názor, který byl utvořen koncem tohoto století, je neměný bez ohledu na to, že zjištěná fakta třeba jsou na prostém rozporu? Ano. To je zajímavý. Přesně tak. Historie, teď to parafrázuju, začíná rokem 90. A proč ne rokem 89? To by mě zajímalo, člověče. No, protože v roce 89 se ještě na takový věci nebyl čas. Aha. Jo, to se ještě řešili jiné věci. To se ještě řešilo převzetí moci. Jo. Takže historie se bere od roku 90. Proto taky my jsme opakovaně žádali, že tam nebyly splněny zákonné, platící od římského práva, zákonné normy, že svědectví, která jsou ve prospěch obžalovaných, nebyla připuštěna, a tato soudkyně se s tím taky nezabývala. Nechtěla se s tím zabývat, protože když se s tím zabývala, tak ten rozsudek musí zrušit a dát to do prošetření. Byla tam státní zástupkyně, která teda, oni ty státní zástupkyně, to je snad diagnóza. Jo, já znám jenom tři a všechny tři teda jsou strašný, a jak mi bylo řečeno mým právním zástupcem nebo naším advokátem, tak já nemám tohleto říkat, protože to je trestný. No tak to neříkej. Tak to budu říkat, jo. Ale měla tam takový projev, že jsem ho komentoval, když jsem měl dostat až na závěr toho procesu slovo. Nesměli jsme se vyjadřovat. My jsme se směli vyjádřit jenom k tomu rozsudku. Jo.
Takže ona řekla, že je to jednoznačný, že ten rozsudek těch 8 měsíců platí, ano. Ale že přece jenom státní zastupitelství uznalo, že těch 5 let byla dlouhá doba, takže nám to snížila na 18 měsíců. Takže počkej, o tom rozhoduje soud nebo státní zastupitelství? No, o tom rozhoduje soud, ale státní zastupitelství navrhlo soudu, ta státní zástupkyně, navrhla, to je žalovací strana, tak ta navrhla, aby nám těch 5 let snížili na 18 měsíců. A soudkyně, když to bylo navrženo, tak tomu vyhověla. Tak tomu vyhověla, takže nám ten... A já jsem to o té přestávce přesně odhad. Jo. Protože my, když jsme byli na tom obědě, protože se to protáhlo, tak nás vyhnali, že tam bude jiný soud, jiný proces, tak jsme tam měli asi hodinovací světě, tak jsme si zašli tam někam na nějaký oběd, tak jsme se bavili a tam padaly názvy, jakože tam ty právníci, byli tam 4 právníci, a všichni 4 mluvili skvěle, s tím, že ten soud porušil zákon docent Bruna, který to přednáší na vysoké škole právnický, tak ten tam jasně řekl, že tam bylo zásadní porušení všech podmínek a to nebyl prokázán úmysl trestného činu. Ano. Za prvé, za druhý nebyl spáchán, že jsme nespochybnili genocidium. A za třetí, nebyly nám připuštěny důkazy, které by hovořily v náš prospěch. Jo. Soudkyně to nebrala v potaz, tohleto taky. Takže já jsem se říkal, kdybych se vsázel, já se nevsázel nikdy. Já jsem nevsadil nikdy ani halíř, jo. Takže jsem říkal, kdybych se byl býval vsázel, tak se vsadím, že ona nám potvrdí ten rozsudek prvního soudu 8 měsíců, ale sníží to na 18 měsíců, jak je obvykle. Jo. Přesně to se stalo. Vladimíre, prosím tě, ty jsi říkal, že pan Bruna ten učí na... Ano, docent Bruna. On učí na právnické starší, fakultě. Jestli ještě učí, nevím, ale učil. Říkali mu pane docente, no. Jo. Takže je možné, ale že... to není můj právník, to je právník Pepiskár. No ale stal na vaší straně. Ano, samozřejmě. Takže je možné, že v právní vědě tak on dojde k nějakému třesku, protože pokud tento člověk toto zanese... Jak vlastně funguje právní ta věda? To tam přece taky má nějaký konzile, nebo nevíš, jak to funguje? Nevím, ale on z toho byl úplně na mrtvici, protože on byl přesvědčený, že ten soud, pokud by byl aspoň z 80% spravedlivý, tak to musel zrušit. A on ještě, třeba můj právník, nebo náš právník Svobodného rádia a můj, navrhoval zrušení rozsudku, protože ten rozsudek je nesmyslný. Ano. A to byla debata, kdy my jsme, a v podstatě v té debatě zaznělo, a nezaznělo jediné slovo proti tomu, že by se to nestalo. My jsme se jenom bavili, jestli to spáchal jeden režim, nebo druhý režim. A dávali jsme fakta, která dávali Němci a který dávali Rusové. Všechna fakta byla jasná. Ale on to tam to zpochybňoval, ten náš právník. Ano. No, stejně tak právník Šifrina, pana spisovatele, když to pan docent Bruna věděl, že to není průchozí, tak jinak Josef Skála tam měl ještě Karla Hrádelu, ten taky žádal zproštění, to měl 2 právníky, ale pan doktor Bruna věděl, že to je nesmysl, tak žádal, aby ten soud zrušil rozsudek a předal to znova projednání prvoinstančnímu soudu s tím, aby tam byly přijaty všechny důkazy, které jsme navrhovali. Jo, nestalo se. Nestalo se. To znamená, že v podstatě, když to vezmeme z toho vysokoškolského pohledu, vlastně tenhle ten proces by se měl stát základem nějaké, řekněme, reformy soudnictví? A ty už jsi někdy viděl v minulém režimu v 50. letech, že by se reformovalo právo tak, že právo neplatí, že platí rozhodnutí stranických činitelů? No totiž... To se tedy taky nedělo. No právě, že se musí vrátit někam jinam. Ne, to by se mělo vrátit tam, kde vůbec právo by mělo být. Ale to není, jo. Takže, no... Ale jestli můžu, ano. Vážení posluchači, teď jste zažili 10-minutovku, kdy jsem se snažil
ukočírovat Vladimíra Kapala jakožto hosta ve studiu. Můžete mě potom v diskuzi nějakým způsobem se snažit vyhodnotit, ale nebuďte na mě příliš přísní, protože Vladimír je opravdu, to je oheň a voda současně a ta sopka vybuchla. Jako Vladimíre, bylo to fajn? Ne, protože rozumíš, oni totiž teda ten rozsudek celý, ten byl, jak jsem to tam prohlásil, já jsem tam u toho odvolacího soudu nemají právo obžalovaní mluvit. Mm-hmm. Tam mají právo mluvit právníci a jedná se o procedurách. Takže oni mluvili, ty právníci. My jsme dostali pouze závěrečné slovo, vyjádření se před vynešením rozsudku. Jo, jestli se ti líbilo, jak by... Ne, po vynešení, jestli rozsudek... Jestli ho akceptuješ, nebo ne. Jo. Já tehdy jsem na radu svého právníka teda moc nemluvil, ale řekl jsem tam to, co už jsem řekl v tom prvním soudu. Já jsem tam řekl, že u začátkem prvoinstančního soudu jsem prohlásil, že to je čistě politický proces, že to s trestným soudem nemá co dočinění. A rozsudek prvoinstančního soudu, že mi dal za pravdu. Rozsudek odvolacího soudu mé mínění jenom potvrdil. A když jsem reagoval na slova státní zástupkyně, která teda tam naprosto zmateně kecala, tak jsem řekl, že komentovat vystoupení státní zástupkyně budu jedním slovem. Slovem, který prohlásil jeden velký Čech. O sancta simplicitas. To jsou poslední slova mistra Jana Husa. V Kostnici, když hořel, tak on byl upalovaný na pomalým ohni, aby víc trpěl. A hloupá babka, za kterou on bojoval, chudá, tam nesla o týpku suchého chroští, aby ten kacíř líp rychlejš hořel. Tak prohlásil, o ty boží, ty svatá prostoto. Takže to bylo jediné, co jsem tam řekl. No ale, Ivane, co říkáš na to, že paní soudkyně, když měla tu závěrečnou řeč, tak řekla, že předpokládá, že se všichni čtyři obžalovaní, tedy Vladimír Kapal, Josef Skála, Juraj Václavík a Svobodné rádio, budou dovolávat k Nejvyššímu správnímu soudu pro porušení zákona. Ona to očekávala. No pokud ona tohle to očekávala, tak jí muselo být jednoznačně jasné, že vy s tím rozsudkem souhlasit nebudete. Ano. Takže jsou dvě možnosti. Buď jste takový zaťatý zločinci, že prostě nechápete nebezpečnost svého chování, anebo prostě je to už ideologicky postavené tak, že jsou věci, které je možno uvažovat, jsou věci, o kterých se nediskutuje. Víš, Ivane, já jsem přesvědčený o jedné věci. My neuspějeme ani u toho Nejvyššího soudu. A navíc to bude stát hodně peněz. Mm. Proto tak tam už se to musí platit i tomu soudu. A to z toho důvodu, aby ty lidi neobtěžovali. My máme nějaký úspory. Doufám, že nás lidi podpořejí. A jinak děkuju, prosím vás, děkuju těm, co jste se mi tam včera u toho soudu, tam jeden pán mi přines peníze na právníky ve obálce. Děkuju moc, budeme je potřebovat, protože už nás teď ten proces, který vzniknul na základě vysílání Svobodného rádia, který je tady pro ně, pro lidi, pro vás, tak už nás stál 130 tisíc korun. A tady to bude stát možná jednou tolik. Takže děkuju všem, co jste mi tam přinesli něco, podpořili a ta podpora bude asi potřebná, protože my sice máme jako důchodci něco našetřeného, ale nebude to stačit. A my jsme rozhodnutí, aspoň jsme se tak dohodli. Já nevím, jak ostatní dva. Pan Jan Václavík mi jasně řekl, že půjde, je ochoten jít, tady připisovatel Jiří Šifrín, až do Štrasburku. Josef Skála nevím. Jo. Ale my ano. My jsme se už dohodli s právníkem. Takže následující postup je ten,
že nejdřív musíš dát to nejvyššímu správnímu soudu. Pokud nerozhodne, že ten proces byl špatně vedený, že tam došlo k porušení zákona, latinsky si to říká ve prospěch obžalovaného, tak to já to říkat nebudu latinsky, tak potom máme právo jít k ústavnímu soudu pro porušení ústavy. Porušení ústavy tady jasně bylo a Listiny práv a svobod, soudy na to nebrali ohled, protože my jsme trestáni za projev. Ne za čin, ale za projev. Za projev, ano. Za projevení názoru. A teprve, když bychom neuspěli u ústavního soudu, tak až teprve potom, zase za další peníze, si můžeme jít do Štrasburku. Do Štrasburku. A ten, v tom Štrasburku, kdyby nám dali za pravdu, protože tam na to dodržování svobody slova jsou dosti háklivý, tak potom bychom měli od státu nárok na vrácení veškerých výloh. Uvidíme. Ale každopádně říkám, to je běh na dlouhou trať. Pane jsem dohodlej, už jsme se dohodli přímo na místě, že tam půjdeme až do Strasburku. Je to běh na dlouhou trať. Je. Ale a teďka, Ivane, když si byl ty stíhané a tohle to všechno, náramky nedali žádný sledovací, musíš dodržet tu probační dobu. Ano. Říkali ti, že o tom nesmíš mluvit? O čem? O tom svým procesu, nebo o tom svým případě? No já o něm můžu mluvit z nějakých hrubých rysech, protože tím, že taky na radu svého advokáta jsem odmítl vypovídat, tak já k jednotlivým věcem se nesmím vyjadřovat, protože to je ta odmítnutá výpověď. Jo? Taky se nesmím stýkat s ostatními obžalovanými, protože by to mohlo být chápáno obviněnými, ne obžalovanými. Obviněnými, jsme jenom obvinění. Protože by se to chápalo jako, že se snažím někoho, aby změnil výpověď. Jo? To je ovlivňování svědka. Takže v podstatě mám na to embargo. Nám to nikdo neřekl, že bychom se neměli o tom nesměli vyjadřovat. A teďka my jsme byli tady na Svobodném rádiu před dilema. Hrozí totiž, a právě proto o tom mluvím, ty máš tu zkušenost. Hrozí totiž, že my jsme odsouzení. Budu mluvit o sobě, jsem odsouzen. Že mám záznam v trestním rejstříku v 74,5 letech, to je už je druhá věc. Ale tím, že vysílám dál, tak pokračuju v trestné činnosti, za kterou jsem byl odsouzen. A může hrozit, aby mi zabránili pokračování v trestné činnosti, že sem vlítne urna jako k tobě a odvleče mě do vězení, kde můžu být až 2 roky. Bez soudu. Ne. Policie tě může zavřít na 48 hodin. Tak rozhodne tak, soud. Tak pak tě odvedou k soudu a soud musí rozhodnout. Ale jenom o vazbě. Ne o vazbě. Ne o vině, o vazbě. Ano. To mám taky za sebou. Ano. To je jasný. Tak. To ten soud rozhodne o vazbě. Nikoliv o vině. Proč na to? Protože je tady zkušenost, že v roce 2009 nebo 10 členové tehdy dělnické strany měli soudem zakázané nosit výšivky, ale oni se odvolali. A to znamená, rozsudek byl nepravomocný. A oni byli zatčeni v době nepravomocného rozsudku za neuposlechnutí a byl to kluk a holka, byli to velmi činní lidi v té partii. Rok byli drženi bez náhrady v té vazbě a potom je propustili bez soudu a bez náhrad. Jo, takže tohle to hrozí mě teďka. To je zajímavý. Jako, když jsi ve vazbě, tak už jsi obviněný, musíš být obviněný. A v případě, že se prokáže, že obvinění bylo špatný, tak pak můžeš zažádat o náhradu. Jo? Ale musí to být nejdřív ukončený, musí se to shodit. A nebo teda musí proběhnout soud, který potvrdí, že to bylo
správný. Já nevím, jak to bylo, já jenom vím to, co by protože bylo. Protože ta vazba se započítává potom do výkonu trestu. Ano. Jo? Takže mě kdyby ty konc zavřeli na 2,5 měsíce, rozhodne soud, tak já už to mám odsezený. Jo. Těch 2,5 měsíce. No, takže... Ale to je další soud, to se zase musíš ty, jo, jasně, takže to je... Ale oni mě můžou teďka zavřít, když páchám trestní činnost v podmínce, aby mi zabránili páchání další trestní činnosti, tak mě můžou dát do vazby. Ano, to znamená, že ty do se... předběžný vazby. Tak, takže ty se teď nesmíš zabývat žádným tématem, který se týká židovské populace, který se týká druhé světové války. No, to jsou charakteristické prvky, které... Židovský otázce, tam nepadlo ani slovo. Počkej, ne, Katy nebyla. To byli polští vojáci. To byli polští vojáci. Takže se nesmíš bavit o Polákách, nesmíš se bavit o vojákách a o druhé světové válce. Prosím tebe, neříkej mi, že když se budu bavit o druhé světové válce, třeba o bitvě u Kursku, takže by mě za to mohli dát do vazby, jo? Oni si můžou... Můj právník mi říkal, já jsem se ho včera ptal, kdo by chtěl jít do vězení. Já taky ne. Mm-hmm. Na starý kolena bych šel do vězení. On říká, ono to je úplně jedno, klidně vysílejte. Protože když by vás tam chtěli dostat, tak si vemou něco, co jste řekl před 2 lety, před 3 lety, před 3 lety, stejně tak, jako vás zažalovali za 2 roky starý pořad. My jsme v roce 2020 vysílali pořad a v roce 2022 jsme byli stíhaní. A v roce 2023 odsouzení. Taky zpátky, že jo? Takže jsem říkal, to je fakt a proto ten soud byl, aby nám zavřeli pusu. No tak budu vysílat dál. Budu samozřejmě, si nemůžu moc dovolit tolik, kolik jsem si dovolil, ale zase, abych byl ovce, to teda ne. To se radši nechám zavřít. Tak, a teď jdeme na jinou věc. Ivane, já si chrnu fakta o Kachovce. Ano. A abych nebyl obžalován, nebo že trestního činu zavřen, řeknu pouze fakta. Došlo k protržení hráze u Kachovka. Kachovka je asi 44x větší přehrada, než je Lipno. To jsem tak, se dočetl. Pro to srovnání, aby si lidi udělali představu. Kachovka byla hlavním zdrojem, ta přehrada, pro Krym. Nejenom pro Krym, tam byla síť zavlažovací soustavy, která z toho vycházela pro zemědělství, jak na levou, tak na pravou stranu Dněpru, ale máš pravdu, byla z toho artérie, velký kanál, který vedl na Krym a v podstatě zemědělství na Krymu bylo závislé na tomhletom kanálu. Mimochodem ten kanál byl po 14. roce, no po té, co vyhlásili referendum na Krymu, tak byl odstaven, takže několik let tam to řešili šíleným způsobem, tam se uvažovalo, že postaví jej po vzoru Izraele pumpy, ocelovače a budou to do vodu hnát do toho kanálu, aby prostě tam mohli zemědělci. No, jako pro lidi voda byla, ale nebyla voda pro zemědělství. No, já jsem se dočetl, že to bylo hlavní zdroj vody pro Krym. Ano, tak. Pak jsem se dočetl, že je z 80% tím protože je zaplavená území ovládaný Rusy a z 20% ovládaný Ukrajinci. No to je daný geografii, prostě tak, jak je uspořádána ta půda, to území tam, protože v podstatě od týhletý elektrárny směrem k Černému moři, je to zajímavý, pravý břeh, to je ten na západ, ten západní břeh Dněpru, je zhruba asi o 2 metry výš než ten levý břeh. Jo. Takže už i za druhé světové války, když se měl
Dněpru překonávat, tak to byl obrovský problém, protože tím, že to bylo o 2 metry výš, tak oni viděli dál. Ano. A teď, když se rozlejvá voda, tak samozřejmě ona jde tam, kam jí to pustí. To znamená, leje se to na ten nižší břeh, tam to zaplavuje výrazně větší území. Já jsem viděl fotky zaplavého Chersonu. Tento lízlo. Jo, ten Cherson to lízlo. Vím si, že Cherson vlastně byla první válečná loděnice ruského impéria na Černém moři. Tam odsaď z Chersonu vyplyly první váleční lodě černomorské flotily za Kateřiny Veliké. Tam byla první válečná loděnice. No, já bych se sebou nesouhlasil. Tam totiž Cherson založili Řekové. A Řekové o tamto dělali válečné výpravy s těmi triérami. No dobře. No. Takže první válečný přístav byl Cherson za Řecka. Za antického Řecka. Dobře, tak za antického Řecka bylo řecký celý území Černého moře, kolem dokola. Takže... Ne, že to má tuhletu historii starou, no, ten Cherson. Ale tím chci říct, že to bylo už za Kateřiny Velké, to bylo ruské město. Bylo tam postavený válečný loďstvo. A tam odsaď vlastně po tom Dněpru potom vyplouvali do Černého moře. A on ten Dněpr se vlévá do Černého moře takovým zajímavým způsobem. On tam dělá zatáčku doprava, jako na západ. A je tam kosa. A ta kosa patří k tomu levému břehu, takže když to vemu současnou retoriku, tak patří k ruskému břehu. A z toho ruského břehu vlastně Rusové kontrolovali všechno, co plave do Dněpru z Černého moře a zpátky. A za touhletou kosou je jeden záliv, u kterého je Očakov. A v Očakově je americká vojenská základna námořní. Ano, takže v podstatě tím, že to tekon se to zaplavilo, zatím mluvíme obecně, se to zaplavilo, tak vlastně Rusové ztratili kontrolu po tom, co plave po vodě do Černého moře a ven, co se týká Dněpru. To jsou fakta. Bavíme se jenom o faktech. Já se tady bavím jenom o těch faktech z toho důvodu, komu cui bono, komu ta přehrada spíš prospěla. Tak, a teď můžeme pokračovat. No? Další věc. Je tam největší jaderná elektrárna v Evropě. Můžu, jo? To je můj chlebíček, tak já si dovolím to. No. Teď jsme se bavili o tom, co vzniklo pod tou hrází. Kromě toho, že v 50. letech, to bylo 51, 56, se to stavilo, to nějak, tak v tom období, neberte zase mě to, já a čísla, se tahle ta obrovská přehrada stavila, právě proto, aby se mohlo zavlažovat, aby se mohlo pouštět. 44krát větší než Lipno. To je obrovská, to je prostě obrovské dílo. Strašný. A tím, že se nad ním vytvořilo vlastně takový moře, jakoby, tak se tam vytvořily podmínky pro to, aby se tam mohla postavit jaderná elektrárna. Kvůli chlazení, přesně tak. Nebudu teď se bavit o energetice, to by bylo asi dost nezáživný pro lidi, ale prostě jaderná elektrárna od tepelní se rozlišuje akorát tím, že místo kotla na uhlí má jaderný reaktor. A každopádně je tam spousta tepla a to teplo se musí nějakým způsobem chladit, o to jsou tam chladící věže a taky ta voda vlastně je médium, který přenáší tu energii. Ale to je u všech. To je u všech. Takže proto, když si vemeš Temelín, Dukovany, Mělník, všechno stojí u vody, protože to potřebuje spoustu vody. Jo? Takže i tahle ta elektrárna potřebuje spoustu vody. Navíc s tím, že to byl obrovský projekt, ta Kachovská přehrada, tak i ta záporožská atomová elektrárna je obrovský projekt. To je největší elektrárna v Evropě. A navíc je tam úložiště jaderného odpadu. To jsem nevěděl, no. Takže to je... A toto všechno by se mělo chladit. Jo? A teď k té přehradě jako takové. Přes tu přehradu
se v podstatě půl roku různýma způsobama snažili dostat různé diverzní skupiny a průzkumné skupiny na člunech přes tu přehradu a prostě ta hranice, ta voda, to je vlastně obranná linie, tak tam byl takový provoz, řekněme, jo, vojenský. A je zajímavý, že v době, kdy v Chersonu byly ruský vojska, to znamená, měli obsazený pravý břeh, takový velký kus území. Takový půlkruh. Tak v té době, to byl tak červenec loňského roku, tak se trefovali Heimersema tady do té hráze. Jo? Proč? No, protože vidíme dneska, co to udělalo, to je v podstatě voda, přes kterou se v podstatě nic nefunguje. Ano. Jo? A nedá se přes ní přejít. Nedá se přes to přejít. Ono to i srovná mosty, jo? Poškodí to mostovku a nevím co všechno. Veškerou infrastrukturu. Takže v tom okamžiku vojska, které by byly na pravém břehu, tak by byly odsouzeny k tomu, aby padly do zajetí. Ano. Protože by se nemohli zásobovat jídlem, municí, nemohli by se vyměňovat tam ty lidi, jo, ta rotace, která to všechno, co patří k tomu válečnictví. Takže v té době ruský velení velmi dobře vyhodnotilo, že pokud k tomu dojde, tak by přišli o tyhle ty vojska, které už byly vycvičeny a měly váleční zkušenosti, takže všechno stáhli na druhou stranu řeky. Obrovský území vlastně předali zpátky Ukrajincům. Dokonce i prováděli evakuaci obyvatelstva, tenkrát vám, že asi 500 000 lidí odešlo z té oblasti, Chersonský a to. Já jsem skočím do řeči, jinak tě nechám rád mluvit, protože to je zajímavé, co říkáš, ale já jsem se dočetl na našem mainstreamu, že zatímco ukrajinská strana civilní obyvatelstvo evakuovala, tak ruská strana ne. Ono už tam asi nebylo. Ne, takže když prováděli tuhle evakuaci, tak brali i s těma lidma. Dokonce vím, že tenkrát veřejně ten gubernátor dokládoval Putinovi, že evakuace civilního obyvatelstva byla provedena a že prostě ti, co tam zůstali, tak tam chtěli zůstat. Jo. Že to bylo, co je na tom pravdy, nevím, jak jsem koupil, tak prodávám. Nicméně bouchali do té hráze, takže ta hráz byla v podstatě už před rokem načatá. Ano, narušená. Takže už to bylo narušený. Za válečního stavu těžko někdo tu hráz bude opravovat. Nicméně ta hráz držela nějakým způsobem. Jestli si pamatujete, v lednu nebo v únoru byly záplavy v Kyjevě. Voda se rozlila a zatopila pár čtvrtí v Kyjevě. No, informace. Ano. Prošlo k tomu. Proč? Protože nad touhletou přehradou je soustava ještě dalších vodních děl, tak jak máme na Vltavě vodní díla. Kaskádu, ano. Kaskádu, tak je samozřejmě i na tom Dněpru, takováhle kaskáda. A tohle to jsou měsíce, kdy začne tát sníh a oni se snažili udržet tu hladinu v těch nádržích co nejvyšší. Normálně se to udržuje na nějakým ekonomický úrovni, protože tam musíš nechat, co kdyby byla nějaká záplava, že by pršelo dlouho a moc, tak se tam nechává rezerva, ale na druhou stranu zase, víš, že léta bývá suchá, takže se to nechává na nějakých 80% naplněný. Oni ty všechny tyhle ty nádrže vlastně naplnili na 100%, oni to rvali až na vrch. Proč? Byla zahájena takzvaná protiofenzíva. Přes tuhletu hráz šla jeden z pokusů protiútoku přes tu Chachovskou. Toho protiútoku, oni to tam bouchali asi na 5 místech, se snažili prorvat. Nedostali se přes první pás obrany. Rusové odrazili s obrovskýma ztrátama. Takže tyhle ty vojska stáhly zpátky na pravý břeh a nevím jak, v noci došlo k protržení hráze. Nicméně, co víme, je to, že už před tou nocí se začala zvedat hladina v Kachovské nádrži.
To znamená, ze zhora z té kaskády začaly vypouštět vodu. A v okamžiku, kdy ta hra zrupla, tak ta voda byla od normálu asi o 2 metry výš. Já jsem tam někde četl na našem mistru, že tam byla ta voda nejvyšší za 30 let, ale zase francouzský zdroje tvrdili, že to bylo nejvyšší za 7 let, jo, tak si vyber. Každopádně byla o dva metry výš než normál, prostě bylo to narovaný až po vrch. A když to začalo praskat, tak otevřeli stavidla všech těch nahoře. Takže teď vlastně Dněpr jede s plným, je narvaný vodou, s plným průtokem a vypouštějí všechny přehrady, které jsou nad Kachovskou přehradou. A ty jsou moci ko? To je všechno na území Ukrajiny. Kachovská přehrada byla první, která byla hraniční mezi ukrajinskými a ruskými vojsky. Takže oni tím, když si propouštějí ty, otevřeli ty přehrady, no tak jenom tu povodeň zvyšují. Ano, zvedají za to. Předtím, že tekon došlo k té povodní, tak tím, že se to rozlejvá do levé strany, přestože je to níž, tak Rusové tam samozřejmě mají udělané okopy, v těch okopech tam jsou, jestli si někdo umí představit zákopovou válku z první světové války, že tam v podstatě jsou kanceláře v těch okopech a obytné buňky a já nevím co všechno, tak takhle nějak vypadají ty okopy dneska. Takže tohle to všechno se dostalo pod vodu. Ano. Jo? Takže v podstatě ruský vojsko, který je na levé straně, je takový vytopený jak... Do pěkný dálky. Do pěkný dálky. V podstatě ty, co tam mají ty postavené ty jednotlivé linie, tak to všechno pod vodou. Je to součástí tato akce té ohlašované jarní je, protože tím, že udělali tohleto, tak od té Kachovské přehrady směrem dolů je to v podstatě nepřekonatelný, protože je tam silný proud a je to široký a navíc Rusové to mají zaplavené přístupové cesty, takže tam stačí držet jenom nějaké hlídky na té druhé straně, protože to nějaká skupina tam přijede na člunech, ale to je tak všechno, jo. Takže tam nemůžeš udělat nějakou ofenzivu. To jde, ale jako, jo, prostě aby pozemní armáda přišla, ale i ten vzdušný výsadek, když tam vysadíš, tak ho musíš zásobovat. Právě. Jo, takže to tam není. Takže od té Kachovky dolů je to v podstatě zabezpečení, tam nemusí držet nějaký významný síly vojenský. Takže to, co tam měli, tak oni teď soustředili a vzali ze zhora a nasazují to právě na těch v podstatě ty útoky dneska už se všechno šlo do jednoho jediného směru. Je to směr dolů na Mariupol, ale jde to jenom jedním úzkým pruchem, protože všechno ostatní jim Rusové už rozmlátili. Ale to znamená, že jestliže ta Kachovka byla součástí té zivoné protiofenzivy, tak byla úspěšná. Protože ty Rusy zastavili. No, Rusové ještě zadek nezvedli, ale v podstatě zkomplikovali všechno, co je tam dole. A stoprocentně zamezili tomu, že do podzimu tímto směrem žádný útok neprojde. Jo, to znamená, i kdyby udělali výsadek na Oděsu a já nevím co všechno, tak prostě tudy ty cesty jsou v takovém šíleném stavu, že se tam, tam to je komplikovaný. No. Navíc celá ta přehrada, co je nad tím, co se vlastně takhle vypouští, no teď tam ještě voda je. Ale až vypustí ty kaskády, tak to spadne v podstatě na ten původní průtok, který tam byl, než se ty přehrady začaly stavět. Tak celá ta Kachovská nádrž, což je taky pěkných pár desítek kilometrů, si uvědomím, že ten spodek kolem té vody bude všechno zaplavený bahnem, protože od roku 60, to znamená to máš kolik, 50 let? V 50. letech byla stavěna. No dobře, když vemíš od roku 60, jo, tak to máš 60 let. Tak se tam usazí nějaký bahna. To je nějaký bahna. A to bahno tam je. Jo? A teď přesto zkus přesto něčím přejet. To nejde, no. Ty tanky se tam utopí, když nahoře třeba se udělá nějaká krusta, že to vyskne, tak furt pod tím tato bahno bude. To tam ještě bude dlouho. A to známe z historie, podívej bitvu u Sudoměře.
Jo, tam křižáci zůstali vyset. Takže tohle to všechno v podstatě je neprůchozí. Jo? Takže veškeré to válečnické úsilí se vlastně posouvá směrem na sever. Takže... A teďka mi řekni jednu věc. Já jsem se taky dočet na našem mainstreamu, že je ohroženo právě to chlazení té záporožské jaderné elektrárny. Záporožská jaderná elektrárna byla zaplať pánbu odstavena. Oni už odstavili právě, jak to tam začali bombardovat tu hráz, oni se snažili trefit i tu jadernou elektrárnu, řešilo se to na Valném shromáždění OSN, řešilo se to v Radě bezpečnosti OSN. Máš tam dvě strany, ukrajinskou, ruskou, ruská to má na svém území a tam chodilo z Mezinárodní agentury pro jaderný dozor, tam chodili chytří pánové, pokývávali hlavou a říkali, no někdo tady střílí, kdo to asi je, protože prostě bylo politicky nekorektní, aby se řeklo, odkud toto lítá. A takže celá ta elektrárna už byla odstavena. Takže nehrozí Černobyl. Takže Černobyl hrozí pouze v případě, že se do toho trefí. Yeah. Jo? Ale já jsem se dočetl na českém mainstreamu, že, a teďka to nějaký odborník tam vyprávěl, že tam je to zabezpečení betonové takové, že by to mělo, že by se nemělo ten Černobyl opakovat. Záleží, jak se do toho trefíš. No, když si vezmeme naše jaderné elektrárny, ty byly stavěny taky s tím, aby to bylo prostě maximálně bezpečný. Ty bezpečnostní předpisy mezinárodní jsou šílený. V podstatě, když do toho vletí dopravák, tak dobře, ty seismografii něco zaznamenají a to je tak všechno. Jo, ale... tam potom se nestřílí opravákama. Takže záleží, čím se tam do toho trefíš. Takže nevypadá to na brzký konec války. Já si furt jenom přeju, a to je moje další otázka, už jsme se o tom bavili posledně, ale Ivane, myslíš si, že ta válka, kde umírají stovky tisíc lidí na obou stranách, já jsem viděl ty zaplněné oblasti, ty lidi přišli o všechno, jo. To je neštěstí hrozný pro obě dvě ty země. Myslíš si, že se najde někdo, kdo by konečně donutil obě dvě strany k jednání o míru? A hlavně, jestli ty, kteří tahají za ty provázky, k tomu budou svolní, a nebo to budou chtít eskalovat? Nějaké pokusy o jednání o míru tady byly. Já vím, byly. Byl turecký pokus, byl čínský pokus. Nicméně při těch pokusech je vždycky, jak se říká, čertovo kopítko zakopáno v detailu, takže je třeba se podívat jako, jo, přesně o čem to je a jaký jsou tam prostě ty podmínky okolo. Každopádně z hlediska toho, jak momentálně vypadá ta vojenská situace, tak já do podzimka nevidím prostor pro to, že by nějaké úspěšné jednání mohlo být zahájeno, protože pokud začneš s někým jednat, tak bys, takový ten první předpoklad je, že by se neměla hýbat fronta, protože v tom okamžiku ty něco dojednáš, ono se ti pohne fronta a můžeš začít jednat znova. No? Takže teď určitě ne. A co se týká vývoje z vojenského hlediska, ta ofenzíva v podstatě začala v sobotu, jo, řekněme, v nějakém tom větším formátu. A podle toho, jaké jsou deklarované ztráty, protože nesmíš se koukat na český mainstream a na ukrajinské zdroje, ale je třeba se koukat do Spojených států amerických, protože tam ty analýzy, které vycházejí ve státech, jsou vcelku objektivní. A izraelský zdroje taky. Izraelský zdroje taky. Takže problém je v tom, že po těch dneska máme čtvrtek, takže to řekněme 5-6 dnech urputného
útoku, nějaké výrazné územní zisky Ukrajina nemá. Co se týká jejího úderného u té úderné pěsti, když to řeknu takhle, která byla vycvičena u nás na Slovensku, v Německu, v Polsku, ve Velké Británii a jsou vybaveni v podstatě naší technikou, německou, slovenskou, českou, britskou, naťáckou, tak nebudeme věřit tomu, co říká pan Konašenkov, generál, co jsou ruské zprávy, řekněme, že mohou být svým způsobem deformované, nicméně už i to, co říkají analytická centra Spojených států, tak Ukrajina je v pozici Wehrmachtu po Kurském oblouku. Tam v podstatě Němci ztratili strategickou iniciativu a už pak jenom ustupovali, sem tam udělali nějaký protiútok, ale na ten strategický záměr už to nemělo vliv. Takže tohle to jim nepomohlo. Patrioty, který tam byli dva postavený, tak v okamžiku, kdy si Rusové usmysleli, že patrioty vyřadějí, tak to měli za dvě noci měli ty oba patrioty vyřazený. No oni ale píšou, že jeden opravili. No tak všechno opravíš, všechno se dá opravit, že jo? Nahradit, ten nebyl tak moc poškozený. Jasně. Jeden byl sejmutel kinžálem, dobře. Ten je odepsaný. A v podstatě to i lidé, co tomu rozumí, říká, no dobře, proti tomu nějaká zásadní obrana není. Sice oni tvrdili, že je to i proti kinžálu, ale to jim nikdo nevěřil a potvrdilo se, že to prostě proti těle těm hypersonickým zbraním není ten Patriot. No ale ten druhý sundali normální křídla tou raketou. Jo. Proto tam možná to poškození nebylo tak velký. Nicméně vyřadila křídla ta raketa. A že to je byl opravdu velký pruser, to dneska můžou tvrdit, že opravený není, nevíme, to je tvrzení ty druhé strany, protože Raytheonu spadly výrazným způsobem akcie. Jo? A znamenalo to, že zákazníci, kteří čekali ve frontě, že si Patriot pořídí, tak začali odstupovat od smluv, což je obrovský průser, jo, pro Ameriku. Ivane, no? Pojďme dál. 12. června, ne, v pořádku, to je výborný. 12. června má začít End Defender, to vedení cvičení. 12. června se má vracet Soňa zvolený. Doufám, že se ti vrátí. Doufám, že se vrátí. Jo? Má přilítnout teda v půlnoci, ale doufám, že se vrátí. Taky neví, co a jak. Protože některé linky, a to psali i naše mainstreamy, to musím vždycky zdůrazňovat, jo? Teď jako zločinec, takže budou zrušeny. Nenapsalo se, jaké linky a odkud, ale některé osobní linky budou zrušeny. Takže budeme doufat, že linka z Tenerife do Prahy je zrušená. Dobře, já ti trošku ulevím srdíčko. Jo? Co se ruší? Ruší se pravidelné linky, které lítají mezi jednotlivými městy. To jsou ty pravidelné linky, které to, protože tím, že bude tohle cvičení, ty linky taky nejsou narvaný zrovna na 80%, takže se to bude snižovat, protože se v evropském prostoru budou vytvářet místa, kam civilní letectvo nesmí, protože tam bude cvičit. Armády budou cvičit. Nicméně, co se týká těch zájezdových letů, když to řeknu takhle, tak ty se vždycky vybavují ad hoc na jednotlivý případy a můžu ti říct, že co mám já informace, tak tyto lety omezovány nejsou.
protože společnost, která je provozuje, nebudu říkat která, abych nedělal reklamu, tak si to umí spočítat, má velmi dobře vybavené navigační oddělení, které prostě zabezpečí, aby lidé se dostali na dovolenou a z dovolený zpátky. Stačí to takhle? Já jsem doufal, že se to zdrží. Nezdrží. Aspoň do druhého dne, dopoledne, abych tam nemusel jezdit v půlnoci. Nezdrží, protože je to zase o přistávacích poplatcích a přistávací poplatky jsou jiné večer a jiné ráno. Aha, takže se nevyspím. Takže se nevyspíš. Jasně, no. Ale důležitější otázka. Hodně se diskutuje na těch diskuzích, že v případě tohoto cvičení se lidi obávají, a já se přiznám, že včetně mě, aby nedošlo k přímému útoku na Ruskou federaci, protože už někde, a to taky psali u nás někde na novinkách, nějaký generál NATO prohlásil při vývoji současné situace vojenské, že válka na Ukrajina válku nemůže vyhrát bez přímé účasti vojsk NATO. A já se obávám, že by to byl vznik třetí světové války. K tomu, aby nedošlo ke vzniku třetí světové války, teď probíhá spousta jednání a upřesňování a jednou z možných připravovaných, já tu češtinu dneska jej dávám teda, možností, prostě jednou z variant, je to, že aby nebyl aktivován článek 5, tak se to dělá tím způsobem, že máme tady připravovaná osvobozenecká vojska, protože na... Kyjevská dohoda. Na Bělgorod v podstatě bylo před zahájením té operace, což měl být pravděpodobně asi odvlékací manévr, který měl donutit ruský generální štáb, aby vzal nějaký vojska z ukrajinského území a aby je přemístil na bělgorodskou gubernii, tak tam útočila takzvaná ruská osvobozenecká armáda. Mimochodem to zase narušila už tak narušené naše vztahy, protože tyto vojáci, údajně Rusové, si měli prý na černém trhu pořídit spoustu zbraní, včetně tanků, a byli vyzbrojeni našima Brennama. Což jsou zbraně, které se jako zatím moc na černém trhu asi nevyskytují, takže v tom jedeme my a myslím... Kulomety Brenn. No, samopaly. Samopaly taky. Jo, a jedeme to my a Belgičani. Jo, že byli prostě vybraní těma zbraněma. A to je tak na okraj. To samé si tam připravuje běloruská osvobozenecká armáda, takže by to měli být Bělorusové, kteří budou útočit na Bělorusko, s tím, že budou mít nějakou podporu. Podle toho, co bylo slyšet v éteru, protože samozřejmě jsou lidé, kteří mají jako koníčka to, že chodí po éteru, VKV, KV a tohleto a poslouchají tyhle ty frekvence. Poslouchat můžeš všechny frekvence, ale vysílat smíš jenom na stanovených, takže oni poslouchají všude, tak prej tam bylo hodně polštiny. Jo, takže tam byly nějaký polští dobrovolníci. Takže se dá předpokládat, že na Bělorusko zautočí polští dobrovolníci. Tam je 30 tisíc dobrovolníků. No, to je armáda jak fík. To je to, co má v uniformách Česká republika zhruba, aby jsme si udělali nějaký obrázek srovnávací. Takže jo, to bude eskalovat tímhletím způsobem. V okamžiku, kdyby se do toho zapojila pravidelná polská armáda, tak z hlediska mezinárodního práva by to nebylo napadení Polska Ruskem, ale napadení Ruska Polskem. Takže by se nemohl aktivovat článek 5,
jo, Severoatlantického paktu, protože ten je jenom o napadení členského státu, nikoliv o přiútočení. No a je otázka, jak se bude z hlediska mezinárodního práva potom i brát do úvahy zapojení našich dobrovolníků, slovenských dobrovolníků, pobaltských a tak dále a tak dále. Takže ta eskalace tady hrozí, hrozí výrazně. Podle toho, co jsem viděl, tak už se přidávají první F-16 na Ukrajinu. Myslím, že je to polská, že jsou to polský letadla. Takže v podstatě, i když Rusové si vyhodnotí podle parametru, že je to F-16, kterou Ukrajina neměla, tak se může stát, že někdo sestřelí F-16, která bude nad Ukrajinou a bude třeba americká, protože sice se pozná, že to je F-16, ale nepozná se, kdo tam vevnitř sedí, pokud ten dotyčnej teda se nepřihlásí volacími znaky. Jo? Pokud letí na hlucho, nebo na slepo, tak jako vím, že je to F-16 podle parametru letu, ale jestli tam sedí Jacek, anebo tam sedí Johnny, to už zjistíš, až když ho sundáš. No, podle náčelníka generálního štábu, pana Řehky, který měl o tom tiskovou konferenci, to je to na videu, na YouTube jsem to viděl, tak ten prohlásil, že v případě vstupu jednotek NATO, to znamená paktu NATO do otevřené války s Ruskem, by Česká armáda byla od první třetiny, teda Česká republika by byla od první třetiny ve válce. Od první vteřiny ve válce. No, a já z toho mám strach, protože já zválčit s nikým nechci. Pan generál použil, řekněme, oslý můstek nebo zkratku, aby to bylo údernější. Článek PIKT hovoří jasně, že členské státy zváží úroveň, jakým způsobem se zapojí, jestli budou podporovat technikou humanitárně, materiálně nebo i vojensky. To záleží na rozhodnutí, nicméně samozřejmě vzhledem k tomu, že naše postavení je takové, jaké postavení je, tak v podstatě jak rozhodne americké velvyslanectví, tak my se rozhodneme. Jo? Tak do toho půjdeme. Nicméně, pokud bychom se opravdu ocitli ve válce, i jako třeba dobrovolníci, tím, že půjdeme podpořit Polsko a nebude to válka NATO, ale bude to válka jenom východních zemí NATO, to znamená bývalé socialistické státy, tak... Přesně, tak to oni mají teďka domluvenou tu obranou smlouvu. Ano. Takhle je to takové momentální fáda. A všechny socialistické státy přesně tam jsou. Tak. Aby se to nedotklo Německa, aby se to nedotklo Francie, hlavně aby se to nedotklo amerických vojsk, které jsou v tom. Tak potom v tomto případě samozřejmě se dá předpokládat, že bude zahájena mobilizace. Už tady trénovali u doktorů. To je v pořádku, jako konečně po 30 letech někomu došlo, že by měly fungovat odvodní komise a že pokud jsem příslušníkem nějakého státu, občanem, mám nějaká práva občanská, mohu volit, tak bych měl taky o ten stát se starat, to znamená, že bych měl být i schopen... Měl bych mít povinnosti. Tak, jo. Takže to je dobře, že konečně vojenská správa po 30 letech se vrací k tomu, co bylo. Nicméně v tomto případě nevím, o jakou obranu našeho státu se jedná, ale dobře, to můžu nechápat. Jo? To jako... Ne, já to nechápu jinou věc. No. Oni samozřejmě můžou mobilizovat určité ročníky, máme tady platný mobilizační zákon. Máme tady platný branný zákon. Ano. Umíš si představit, kdyby mobilizovali třeba dnesní 20-leté, umím. Jak by byli na tom po fyzické stránce? Umím. Já ne. Já jo. A proto je jednoznačně jasné, že pokud začne mobilizace například v červenci roku 23, tak první vojska, která budou schopná být nasazena na frontě, bude tak v červnu 24. Jo? Protože z těch kluků musíš sundat sádlo, musíš je naučit fungovat společně,
Ne každý já sám u svého mobilu, ale fungovat jako tým. Mm-hmm. A musíš je naučit zodpovědnosti za sebe a za svůj kolektiv, za svoje družstvo. A musíš se naučit přežít. Naučit je přežít, no samozřejmě. Ano. A tohle to se nenaučí za měsíc. Jo? To opravdu musí na to je aspoň rok. Aspoň rok. Vem si, že všichni Ukrajinci, kteří jsou tady, mají dvouletou základní vojenskou službu. Všichni. Přesto, když je provedena mobilizace, tak minimálně měsíc, dva, tři se s nima prostě cvičí, ať už je to v Británii u nás nebo na Ukrajině, než se vůbec tam pošlou. A přesto v Bachmutu měli životnost 4 hodiny. Vážení přátelé, to uteklo jako voda. Já se omlouvám, jsem se tak rozpovídal. Už je v 8 hodině, tak my si dáme s Ivanem 4 hodinky přestávku, no a vy budete moc psát SMSky a potom i vyšlet na 9 volat na telefon do studia Beta 731 720 756 a my si teď dáme s Ivanem 4 hodinní přestávku. Dobře. Je po přestávce, vážení přátelé, a já tady ještě jednou vítám Ivana Kratochvíla. Ivane, vítej a ahoj. Děkuji, ahoj všem. Já se podívám, kolik tam máme dotazů. Hodně. Ajaj. Takže v krátkosti si chtěl něco doříct ještě o té mobilizaci. Že, to si říkal, že jo, se mobilizaci. Takže v podstatě, co se týká nějakých válečnických věcí, že by byl někdo odvláděn na front. V té první fázi by se to týkalo lidí, kteří už někdy drželi zbraň v ruce, to znamená vysloužilých vojáků, který, já nevím, mají odsloužený 5-7 let. Těch lidí, kteří jsou v těch aktivních zálohách, těm všechno tohle to hrozí. Nicméně, co je důležitější z našeho hlediska, je to, že by se přišlo na válečný stav. Ano. To znamená, že vlastně hospodářství by přišlo na válečnou výrobu a v podstatě všechny strojírenské fabriky, které tady máme, i ty zbytky, které se horko těžko držely pohromadě, tak by dostávaly od státu objednávky prostě na válečnou výrobu a museli by fungovat pro válečný úspěch, v podstatě tak, jak to bylo za protektorátu. Jo? Takže nás by se ta mobilizace spíš týkala tímto směrem, že teď to řeknu blbě, nějaký malej podniček, který měl, já nevím, 50 zaměstnanců, vyráběl, já nevím, drátěnku nebo něco, tak prostě bude dělat díly do tanků nebo do něčeho takového a pojedou na 3 směny, budou muset přibírat lidi. Ty lidi samozřejmě budou na derigování a budou mít papír, že jsou tam v podstatě z rozhodnutí státu. No já jsem se nedávno dočetl na našich novinkách, že Rusko jede už najel na ten válečný stav. Oni zatím nejsou, oni tam nemají vyhlášený stav. Oni akorát najeli na hospodářské válečnou výrobu, že obnovili ty udržované továrny, muniční a zbrojní za Oralem. Rozšířili výrobu, nicméně furt jedou civilním způsobem, civilním režimem, jo. Že to nejsou lidi nadelegovaní, ale jsou to objednávka, zaplať, vyrobím. Takže to. No a dál by se to týkalo samozřejmě zdravotníků, ale týkalo by se to třeba i učitelek mateřských škol a ve školách, protože se musíme předpokládat, že ty lidi, kteří budou odvolený na frontu nebo tady na tohleto jako za protektorátu byl total einsatz, totální nasazení, tak oni mají někde nějaký děti, tak ze začátku se bude respektovat, máš děti, nepůjdeš, pak hold, když už nebude, tak máš děti, půjdeš a dítě půjde tady v podstatě jako do děcáku a o ty se budou starat tyhle ty učitelky a to všechno jsou věci, které jsou staletími, ale desetiletími prověřeny, fungují, je to možné takhle dělat, ale každopádně není to nic, co bych našemu státu přál. No to já taky ne. Už jenom proto, že součástí válečného stavu je zabavování soukromého majetku. To znamená, že přijde někdo a řekne, v tvým baráku bude nějaký úřad vojenský a ty nemáš odvolání,
nebo ti zabaví auto, protože máš SUVčko a oni potřebují, aby to šlo na tu frontu, takže to je součástí válečného stavu taky. Ano, ale to je to lepší, jo? Tady dostaneš za to papír, že ti to bylo zabaveno a po válce můžeš ti náhradu. Pokud teda... Tak přijde fronta a oni ti to zabaví a oni se tě ptát nebudou. No, přesně tak, no? Ano. Tak jdeme na otázky od lidí, od vás, od posluchačů. Dobrý den, pan Kratochvil má moc vybuzený mikrofon. Jo, vidíš, mluvíš blízko. No já, jak jsem se rostl, jak jsem se rozvášnil, tak se omlouvám. Dobrý, já to budu muset kontrolovat. Já jsem koukal Ivanovi na co pusu, říká? Co říká, nekoukal jsem na obrazovku, ano. Tak, jo. Dobrý večer, domnívám se, že za daného stavu byste své názory měli nechat dopředu schválit státnímu zastupitelství a vysílat je ze záznamu. Tamní odborníci vám určitě poradí, jinak hrozí nebezpečí, že na vás zase něco ušijou. Uvědomte si, že nejste Pája Novotný, ani paní senátorka Němcová. S pozdravem Honza Soseka. Pane Honzo, to teda nejsme Pavel Novotný, který tu může říkat všechno. Ale kdybych se řídil vaší radou, tak by vysílání Svobodného rádia skončilo. Tak jestli mi řeknete, že chcete, aby vysílání skončilo, tak já se zeptám státní zástupkyně, jestli teda smím vysílat nebo nesmím, ona mi to samozřejmě zakáže. No. To je na vás. Tak jdeme dál. Pán to myslel ironicky. No, jasně. Dobrý večer, pánové, vezmeme telefonát teďka. Dobře. Takže je toho tady hodně. Dobrý večer, Pepo. Dobrý večer, vážený partizáni České země. Je to prostě nehorázný úplně. Já k tomu ani jako už já nemám. Tak jak říkal Verich, že jo, 2 minuty s blbcem a pak se bavte s blbcem. Dneska ta společnost je takhle hozená, jo, že opravdu, já k tomu už nemám jako by to, akorát k té smlouvě americký, tak dneska v Mladý Boleslavi to mi jo tam taky četl z téhle tý smlouvy. Včera. Včera? Ano. Dneska? Dneska tam byl. V Mladé Boleslavi, 7. dneska je, ne? Ne, dneska je 8. Jo, tak včera. No právě. Tak včera. No to letí, on mi umřel pejsek, pane kapele, tak po 13 letech, takže šejlinka moje věrná, takže já furt jakoby tak trpím. Pepo, máme tady toho hodně, tak buďte prosím stručný. Určitě, ale tam to řekl z té americké smlouvy, že to je ještě horší, než co si tady všichni myslej. Máme jo, oj, takhle, on tam řekl, že ta armáda může být použita na jakýkoliv konflikt v naší zemi, jo, což znamená, že třeba pojeme na demonstrace a oni na nás pošlou americkou armádu, jo. Je to opravdu, také to tam je, ten článek taky v té smlouvě, jo, takže oni si tady budou opravdu moc dělat co s námi, co budou chtít. No, teď je jsme jejich kolonie, že jo. Dobrou noc. Dobrou noc. A zdravím vás a držme se, chlapi, držme jo, se. Jo, díky. Díky, naschled. Tak, Ivane. Jo, no tak, takovýhle typ smlouvy není poprvé, co je v této zemi před zhruba 100 lety v tom v roce 1939 byla uzavřena v podstatě analogická smlouva, takže není to nic, co bychom neznali. Ne, tady se jedná o jinou věc. Zajímal by mě tvůj názor. My tady máme podepsané členství v NATO. Proč ještě s hlavním státem NATO, paktu NATO, musíme uzavírat, a nejenom my, ale všechny ty státy postsocialistické, jenom postsocialistické státy většinou, teda zatím ne všechny, ale většina jich je už, tak uzavírají ještě speciální smlouvy, aby tady mohly být umístěny ty jejich základny. Protože smlouva z NATO je rámcová. Tam nejsou řešeny ty
detaily, a v detailech je skryto to čertovo kopítko, například typu, že daný voják je v naší zemi beztrestný. Ano. No, že daný voják v podstatě, když přiletí na letiště, tak se mu nesmí kontrolovat papíry ani zavazadla, i kdyby se čokl mohl zbláznit, že tam cítí drogy. Jo? A navíc ještě to platí i na jeho rodinu, kterou si se může přivést. Ano. Jo, a to nemluvím o dalších věcech, jako třeba oni mají ve zvyku porušovat i mezinárodní pravidla, protože to už bude 15 let, tak zhruba možná 20. Byl případ, kdy prostě dva američtí vojáci se zbraní, s ostrou dlouhou střelnou zbraní, letěli normálním civilním letadlem, což absolutně odporuje mezinárodním předpisům. Otázka, jak se mohli dostat do letadla, ale ve Vídni vylezli se samopalama v ruce. Jdeme dál. Oni můžou všechno, jak vidíme. Dobrý večer, pánové. Z rozhovoru s jedním dobře známým globálním škůdcem jsem se dozvěděla, že teď je třeba ještě zničit Kerský most, aby bylo Rusko v defenzivě a přístupnějších přijetí podmínek Ukrajiny. Co si o tom myslíte? Děkuji, Lenka Běláková. No, tak... to říkal Zelenský už, že se musí zničit Kerský most. Zpátky. Celá Ukrajina, celý Majdan se udělal z vojenského hlediska, tam byly další politická hlediska a tak dále, ale z vojenského hlediska se celý Majdan udělal proto, aby na Krymu mohla vzniknout americká námořní základna. Kdo drží v rukou Krym, v podstatě drží, teď se neuražte, je to vojenský výraz, drží za koule celý Rusko. Protože Krym je v podstatě nepotopitelná válečná loď. Od zbytku pevniny tam je oddělen tím průlivem. Tam jsou kopce a dál až k Moskvě je v podstatě rovina. Jo? A kdo drží v rukou Krym, tak v podstatě až do Moskvy to území ovládá. Tam odsaď. Prostě kdo má na Krymu základnu, tak ten kontroluje celý jih Ruska. Jih Ruska je to, co je dneska zaplavený, tam je obojnice. Jih Ruska je Donbas, to znamená jedno z průmyslových center Ruska. Jih Ruska je Rostovská oblast, to znamená zase obojnice. A to všechno se z Krymu dá ovládat. A to nemluvím o Černém moři jako takovým a dalších těch přímořských státech. Prostě to je Krym, kdyby byl klíč k Rusku. To je prostě, ten se vyvažuje zlatem. Celý ten Majdan z vojenského hlediska byl udělaný proto, aby na Krymu mohla být americká základna. Mimochodem, v tomhle počítači ne, ale v tom počítači, co se válí ve skladu u policie České republiky, tam mám dokonce papírové podklady. Námořnictvo Spojených států vypsalo už tenkrát výběrové řízení na postavení školy pro americké důstojníky v Sevastopolu. Jo? Už udělali výběrové řízení. Tím, že proběhla to referendum na Krymu, Krym se odtrhnul a tyhle ty události, co tam proběhly, tak díky tomu v podstatě se tam udrželo Rusko, nikoli Spojené státy. Celá ta ofenziva jde o to, aby se zpátky dobyl Krym. Krym je klíč, všechno ostatní jim je v podstatě jedno a je jim jedno, že za to vyvraždí celou Ukrajinu, potřebují získat Krym. A vědí to i Rusové. Vědí to i Rusové. Proto i tenhle ten útok, který v podstatě z těch x útoků, který jdou na tu linii, dneska už zůstal poslední, a ten je právě na Mariupol, a ten má přetrhnout tu pozemní přístup na Krym, to znamená, aby nebyl normální pevninou přístup na Krym, a pak stačí zničit Krymský most a Krym je v podstatě oddělená enkláva, izolovaná, a bude v tom samém postavení, v jakým je Podněstří,
což je další problém, o tom se budeme dozvídat, tak počítám za měsíc, se začne řešit Podněstří, protože tam je obrovský sklad ještě z dob studené války a tam je tolik munice, že kdyby to bouchlo, tak to je, když bouchne sopka. Jo? A pokud by se to povedlo Ukrajině dobít, tak rok nemusí v podstatě vyrábět munici, než tohle to vystřílejí. Jo? Tak, další SMS-ka. Dobrý večer, moji vlastenci. Mám 6 synů v odvodovém věku. Nedokáží si představit, že by byli poslaní do války s Ruskou federací. Existuje nějaké řešení, kterým bych mohl své syny ochránit? Velice děkuji za odpověď, Petr z Poděbrad. Petře, řešení samozřejmě existuje. Jižní Amerika. Jestli umíte španělsky, naložte do nejbližšího letadla a pošlete tam. Hodně lidí utíkají ze severní Evropy, Švédové, Dánové, Norové, hodně utíkají do Uruguaye, neutíkají ani do Brazílie, ani do Argentiny, ale Uruguay, Paraguay, protože tam je relativně lehký, příjemný život a klidné prostředí. Ano. To jsem se dočetl taky. Co já mám takhle údaje, tak dokonce v Kolumbii už je dneska se žije lépe než v České republice. No, tak ale tam pořád ještě jsou... Medellínský kartel a podobně, ano, to víme, no, tak jako... Takže, ale... Nehledej mouchy. Co já vím, tak nejlepší se žije v Uruguay, Paraguay, no. Jo. Tak já se podívám na další SMS-ku. Dobrý večer, dobrý podvečer, vážený pánové. Mohu se zeptat, co říkáte na založení platformy PRIC EU, PRIC NATO? Podepsali ANS, ND, pan Vandas a pan Sládek. Zdraví, Michal 62. Tak Ivane, nejdřív ty, pak se k tomu vyjádřím já. Já jsem rád za každou iniciativu, ke které dojde na vlastenecké scéně. To, že si Vandas, Vítová a Bartoš dokázali sednout k jednomu stolu, je jenom dobře. Tyhle pokusy už trvají ještě z dob, kdy jsem já byl místopředseda ANS, takže je to dlouhodobá záležitost, to ne, že teď někoho osvítil Duch Svatý a oni změnili nějaký názor. Nicméně, říkám, trvá, to už budou 4 roky. Co takhle to, takže nevím, na čem se domluvili, nevím, kam to přivede, nicméně v okamžiku, kdy toto seskupení bude mít nějakou, bude mít potenciál se nějakým způsobem na naší politické scéně usídlit, tak bude určitě rozbitý. Tak a teďka k tomu já, podívejte se. Vememe to po těch jménech. Jedno jméno za druhým jsou politické mrtvoly. Protože jsou naprosto marginální. Co dělají? Prohlašují tiskové konference, kde nikdo nepřijde. Ve volbách získávají minimum hlasů. To jsou řádově desetiny. Takže doktor Sládek, politická mrtvola, další z nich, Adam B. Bartoš, tomu skončila podmínka, tak se zase začíná trošičku ozývat, ale jinak svoji šanci ztratil, stejně tak svoji šanci ztratil Tomáš Vandas a pan Sládek, ten už se pokouší o návrat několik let a je to naprosto zbytečné. No a o paní Vítové, víte, jestliže si ženská, která se dostane do povědomí přes známého člověka, mám teďka na mysli tady vedle sedícího Ivana Kratochvíla, a při jeho problémech ho nikoliv podle předpisů, zkrátka odepíše, vyhodí, jmenuje se sama, co si o ní má myslet? Já, pane Michale, já toto uspořádání vůbec neberu vážně. Je to tak marginální. Jsou to jenom jednotlivci, kteří se chtějí zviditelňovat, ale jinak nedokážou vůbec nic, protože jsou slušným lidem pro smích.
a je mi líto, že se k ním Tomáš Vandas přidal. To vám říkám na rovinu. Protože já s tam těma ostatníma k ním mám velice, velice negativní postoj. Tak jdeme dál. Dobrý večer, vážení pánové a posluchači. V německých novinách psali, že to bude největší cvičení v dějinách NATO. To je pravda. Defender. To je pravda. Přistávat budou v Bayernu, v severním Německu a v Čáslavi. Budou létat hlavně v noci. Tak doufám, že budou lítat přes Prahu a hodně nízko, aby se tam těm dřevěným hlavám v Praze rozbřesklo, píše Milena. Ivane, co ty bys řekl na krásnou SMS-ku paní Mileny? No, přes Prahu lítat nebudou, protože Praha jako takový je i pro vojenské lety v době míru, zopakuju to znovu, v době míru, je to uzavřený prostor, ve kterém by lítat neměli. Oni budou lítat jako vojáci, to znamená, budou se lepit na zem, dělat skopičiny v uzavřených prostorech, které jim budou vyhrazeny. Většinou to bývá tam, kde není příliš velký, nejsou příliš velká města. A když se pohybují mezi letištěm a tímhletím vyhrazeným prostorem, tak musí letět jako civilní, to znamená se zapnutýma transportérnama a tak. Jo? Takže pokud budou lítat, tak budou lítat tímto způsobem, nicméně asi na obloze uvidíte spoustu čar, i jiné než chemtrailsové, na které jsme si zvykli. Takže z hlediska nezaujatého diváka, proč ne, to může být pěkný. Jsou tam samozřejmě těch letadel bude tolik a hlavně tady budou i takový typy, který jako ve mně zbuzují obavu, protože sem dokonce přelítly B1, což jsou strategický letadla a jako otevřeně. Pokud se mi z pozice Ruska, pokud se mi bude řídit pár B1 s tím, že kolem nich letějí F-16 a budu je mít 200 km od hranice a jejich kurz bude na mě, tak v současné situaci, já kdybych seděl na velitelském stanovišti, tak jako jsem sedával, tak zvednu celý PVO. Protože pokud mi proletí, tak pak už s tím neudělám nic. Ano. Jo? A tohle je to nebezpečí, obrovský nebezpečí, že spadneme do třetí světové války, protože to prostě někdo vyhodnotí, že má na hranici účinného prostoru a pak už by nestih proti ním účinně zasáhnout, tak to prostě zmáčkne. Jo? No, já s toho mám taky hruzu. Teďka k tomuhle tomu, tady jsem četl vyhlášení na YouTube někde nebo na Facebooku paní Pekarový, která si dělá srandu z vlastenců a z Chcimíru, protože Chcimírové si přejí vítězství Ruska. Paní Pekarová zřejmě neumí česky, anebo to neumí pochopit. Já se počítám mezi Chcimíry, jsem na to hrdej, protože já nejsem jako paní Pekarová chciválek. Já nechci, aby umírali lidi. Nikde na světě, v žádné válce, co je na tom pro Boha špatného? Nechápu tuhletu osobu. Já bych jí přál, aby jí tam poslali na ty Ukrajině do těch zákopů, aby si to zažila na vlastní kůži, stejně jako paní Černochovou, Langšádlovou, může... Němcovou a další. Ať si to tam zkusejí a pak až něco říkají, že chtějí válku. Víš, pokud si myslíš, že tebe se to nedotkne, že se to dotýká těch druhých, ale nikoli v tobě, tak válka je nádherný způsob, jak přijít k penězům. Protože je to takovej vysavač. Mm-hmm. Jo? Ano. Miliony lidí schudnou. Někdo zbohatne na tom. Spousta jich umře. Ano. A někdo na tom vydělá šílený prachy. Proto jsou války v posledních 200 letech. Proto jsou války. Ano. Vždycky na tom někdo vyhrál. Já jsem svýho času měl tady pořad s Neboštíkem, už musím říct, panem Doležalem ze Spojených států. Mm-hmm. A ten pořad jsme měli o tom, které americké firmy vydělaly nejvíc na první světové válce. No samozřejmě americké firmy.
všechny jsme je změnili, já jsem si to připravil ze těch amerických zdrojů, mm-hmm. on dodal něco. Takže všechny to byly americké firmy, vydělali na první světové válce neskutečně hodně peněz. Tak, máš pravdu, válka je pro někoho vejdělkem. Dobrý večer, pánové, v žádném případě není jasné, jestli hra z kachlovky prdla na základě dřívějšího útoku, nebo jak. Zkrátka všichni, včetně jejich prezidenta Pavla, samozřejmě hlásí, že to byli Rusové a že by se to mělo brát jako válečný zločin a další keci. Do prčic, to jim ti amici těmhle kolaborantům slíbili život po smrti, že jim tak východ Evropy jde na ruku? Nechápu. Váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb pod Hrad. Pane Jiří Šmahel, když se dám slovo Ivanovi, já jsem teď o přestávce četl, že jednoznačně, na Seznam zprávách, že jednoznačně nelze určit, jakým způsobem k tomu protažení hráze došlo. Jsou tam tři varianty. Varianta Ukrajina, výbuch, varianta Rusko výbuch a varianta protržení hráze z důvodu přeplněnosti přehrady a dřívějších poškození. Takhle to psali a někdy, jedna z těchto tří možností bude určitě ta správná. Ne, je to kombinace. Je to kombinace, protože do té hráze se bušilo už několikrát předtím, takže byla poškozená. Tím, že se zvedla hladina, tak tím ten tlak se zvětšil a to udělalo spoustu. A jestli tam ještě něco u toho bouchlo, nebo ne, tam něco bouchlo. Je to možné, že to byla ta takzvaná třešnička na dortu. Každopádně, pokud tohle to někoho trápí, jakožto ten mechanismus, je několik krásných filmů, britských filmů, jak oni likvidovali letecky právě... Skákavý fumy. Ano. Jo, tuhle tu... To byl nějaký kanál, teď myslím... Německé přehrady ano, na Rýnu právě. Na Rýnu to bylo. Ano. Takže tam je to krásně popsané i s tím je to vypočítané, je to fyzika, jo, v podstatě, ano. Takže... A bylo to přesně z těch důvodů, co si vypočítal, tam byly průmyslový obchod, aby zatopilo se průmyslová oblast největší v Německu, která byla páteřním průmyslem výroby válečných zbraní. No, a taky tam byl kanál, který byl velkou dopravní tepnou, ten se protrh, no. takže v podstatě do konce války už ta tepna byla nepoužitelná. Jo, v podstatě tyhle ty věci se opakují, ale my máme telefon. Ano, nic nového pod sluncem, říkali starý latiníci. Tak. Dobrý večer. Můžeme hovořit? Slyšíme se? Ano, slyšíme se. Tak můžete hovořit. Pane kapele, počkám chvilku, ne? Nebo... Ne, jste ve vysílání, můžete mluvit. Dobrý, takže Václav z Plzně a já bych tak nějak se chtěl zeptat, jestli takovej ministr zdravotnictví Válek je tak válečně naladěnej, že si hraje tankový hry. Nezlobte se, takový hovado bych na ministerstvu zdravotnictví nečekal. Díky, nashledanou. Nashledanou. Tak to já nevím, že si hraje váleční tankový hry. To nevím, to mi pan ministr Válek neřekl, ale jinak o jeho úrovni mám taky pochybnosti, ale takže nevím. Tak teď vezmeme další SMSku. Zdravím moje milé podvratné živly. Včera to byla fraška. A vaši právníci jsou hrdinové a odvádí skvělou práci. Nás neumlčí a kdyby náhodou se o to pokusili, budeme vysílat dál a předávat si mikrofon. Ivánek si to dnes vyzkoušel a jde mu to dobře. Jste skvělí, pánové. Vážím si vás a těším se na Sraz Svobodného rádia. Držme se v jednotě, síla a svět patří těm, co se neposerou. Katarina Benke. Tak díky moc.
No co k tomu říct? No nic, jako já, Kače, děkuju za podporu a za podporu i tobě samozřejmě. Takže Kačka je naše hrdinka. No. Ono je to vysílání, ale není jenom ten mikrofon. Ona je tam, strašně složitá ta technika přesně. No, jedeme dál. Amerika je novodobý Řím. Víte, existuje písnička, je to strašně stará písnička a nehraje se, kde se mluví o tom, že byl jeden stát, který chtěl ovládat druhé, dával tím, nutit jim svou kulturu, nutit jim svý vojáky, nutit jim svý věci, svý výrobky. A jednou to potom taky dobili vandalové. A končí ta písnička tím, nehrajou ji. Já ji nemám, bohužel, jinak bych ji hrál. A končí to tím, jestli si myslíte, tam říkají, že se jedná o starověký Řím, tak se mýlíte. Tato říše se jmenuje Spojené státy. To neznám. No já je to asi 30 let stará písnička, možná díl. A countryová, je to melodie a on vypráví. Já jsem ji od 90. roku neslyšel. Takže se nedostala nikam na servery a nic? Ne, hledal jsem ji a neznám přesný název, takže jestli tam je, tak já ji nemohu najít. Ale je to pravda to, co tady píše posluchač. Takže lidi, jestli víte o této písničce, tak to pošlete Vladimíru Kapalovi. A to může hrát. Ano, já bych ji hrál. Já jsem ji hledal a nenašel. Neznám název. Neznám skupinu. Neznám zpěváka. To je v pořádku. Jedná se o to, že... On se někdo najde, kdo to vědět bude. Bude, no. Jdeme dál. Zdravím do Svobodného rádia. Já chci se zeptat. Opravdu si myslíte, že Ukrajina, potažmo Západ, čele s USA a NATO mají dost prostředku na pokračování válčení? Proč si myslíte, že se pořád mluví a píše o potřebě s Rusy vyjednávat příměří? A myslíte si, že by válka pokračovala, pokud by vyhrál ve volbách příští rok Donald Trump, tak který zase podpis není, takže příště už bez podpisu či se SMSky nebudu. Ale na tu otázku. Donald Trump prohlásil, že kdyby byl v tuto dobu prezidentem on a ne John Biden, že ji ukončí během, do 24 hodin. Během 24 hodin bude po válce. Ale Ivane, myslíš si, že se dostane Donald Trump? No, vzhledem k tomu, že okolí Donalda Trumpa bylo upozorněno, že proti Trumpovi se zahajuje trestní stíhání na základě špatné manipulace s utajovanými materiály, což znamená špionáž, a tam jsou takové ty sazby, jako mám já, to znamená kolem 20 let, přestože všichni víme, že je to politický, že by to byl politický proces, tak jako předpokládám, že bude tento politický proces, protože neokoni, mám-li to říct takhle, si nemohou dovolit tu válku zastavit. Oni to prostě potřebují, protože by se zhroutil ten vojensko-průmyslový komplex, ten prostě jede na to, a Spojené státy opravdu jsou v obrovských problémech, protože jim utíkají lidi utíkají jim státy od dolarů. Ano. V podstatě se bavíme o půlce obyvatel této planety. A to je obrovská rána. A zvláště jim utíkají tam, odkud šly největší jejich zisky, a to byly petrodolary. A Saudové dneska jsou ochotní... Ne, oni už jednají o tom, že přistoupí na rubl zlatý, ano. No, protože vidějí v tom perspektivu, ano. Jo. Takže to je i to je jeden z důvodů, proč Rusko nepřestane, protože teď drží nás, jako Západ, drží pod tlakem, a Spojené státy si nemohou dovolit přestat tlačit na Rusko, protože je ohrožuje především Čína. Čína ohrožuje technologicky, ekonomicky, a
roste její vojenská moc, i když v současné době ta vojenská síla je především ruská vojenská síla. Čína hraje druhý housle. Nicméně to se do 10-15 let změní. Takže Američané potřebují utlumit Čínu. Aby mohli utlumit Čínu, musí oslabit Rusko. A protože vědí, že aby mohli bojovat s Čínou, tak se budou muset stáhnout z Evropy, protože Evropu už nejsou schopni dlouhodobě udržet. To znamená, musí vyčerpat Evropu. A to dělají. Ten konflikt, který narůstá v Evropě, se snaží právě oni, aby byl evroruský, aby Spojené státy v tom byly co nejméně zapojeni. Především slovanskoruský. Především slovanský, aby se Slované vybíjeli mezi sebou. A aby se oslabila ekonomická moc Německa. Německo tím, že nemá Nord Streamy ani jeden, tak najednou nemá energie, nemá levné energie, musí je zadraho dovážet, tím pádem se německé výrobky stávají nekonkurenceschopné a Německo ustupuje ze světových trhů, protože není schopno není schopno prostě tu výrobu udržet. A Německo je motor Evropy. A ještě jeden fakt je tady. To prohlásil ve svém projevu Putin. Tato válka je pro Rusy svatou válkou, protože se nejedná jenom o nějakou Ukrajinu. Tady se jedná o to, že kdyby tuto válku Rusové prohráli, tak se jedná o zničení Ruska. Ano. A to nedopustí. On to prohlásil, že to nedopustí. Takže oni ty Rusové to berou stejně tak, jako druhou světovou válku. Ano. Protože jsem se dočetl, posměšně to psali na ukrajinských webech, ale psali to tam anglicky, jo. Takže Rusové se bojí Ukrajiny tak, že to vyhlásili za svatou válku jako druhou světovou válku, ale nenapsali tam to, co se prohlásilo na ruský zase webech, co říkal Putin, že oni válčí proti 50 státům světa. Historicky to... V současné době. No v současné době, ale oni to historicky popisují, že každé století se Evropa sebere a táhne do Ruska. Ano. Byl to Napoleon, byl to Hitler a teď je to Evropská unie. Takže... Za první války Bismarck, Wilhelm, císař Wilhelm. No první a druhý... Němci tam byla na východě. Oni první a druhou světovou válku v podstatě nerozlišují. Oni tvrdí, že druhá světová válka je pokračování první světové války, že tam byl akorát prostě přestávka na to, aby dorostli vojáci, protože už chyběl futr kanon. Jo. Jdeme dál na to. Já nevím, co tady... Zdravím, zločinecké duo. Kratochvíl Kapal. Pánové, jsem si vědom, že nežijeme v pohádce, ale pevně věřím, že dobro zvítězí. Proto fandím Krymu a tím i Ruské federaci. Doufám, že pochopíte, že za tento komentář zůstanu v anonymitě. Srdečně vás oba zdravím. Děkujeme. Já tu anonymitu zachovám, i když vím, o koho se jedná. Takže ono, takhle jsme, Ivane, dopadli. Tak ten teror se bude zvyšovat, takže ty lidi se budou bát. Já si pamatuju, jak za moje babička a moje maminka, ale spíš babička s dědou mi to vyprávěli. Máma byla mladá, že jo? Tak jak se za protektorátu báli? Báli se tak, že když někdo poslouchal Londýn na tajným rádiu, tak ho poslouchal někde v nějaký třeba ovčínu nebo někde, kde normálně ty rádia nejsou. A vždycky potom poslechnutí těch zpráv z té fronty to dávali tak, aby se to nenašlo, jo? Protože za to byla smrt. Ano. Jo? A k tomu my směřujeme, že se lidi budou bát prohlásit svůj názor a podepsat se pro ně. To je přesně to, k čemu směřují, to je přesně, proč seš ty stíhanej a to je přesně, proč já jsem odsouzený. Ano.
Děkujeme, další SMS-ku. Černoška pojmenovala tank, který nosí v tašce Tomášek, píše Václav. To je ten tank, ten se jmenoval Tomáš, co se na něj složili Češi, vybrali peníze na výrobu tanku, nazvali ho Tomáš a poslali ho na Ukrajinu bojovat. A já jsem se potom někde na YouTube viděl fotku, ale nevím, jestli je to pravda nebo ne, že tam vydržel 2 dny a byl zničený. No, ale nevím, jestli je to pravda, samozřejmě. Nevíme, jestli je to pravda, nicméně, protože je to mediálně zajímavé, tak tohle to se dostalo i ke mně. A Tomáš měl být rozmlácený ještě na vagónu, dřív než ho stačili vyvagonovat. Dřív ho stačili vyndat. No. Teďka zase se dělali, jsem se dočetl, že se dělá sbírka na HIMARS. Na HIMARS. No jasně, no tak ono, přece jenom se takovým předpokládám, že se pohne fronta, takže do Doněcka to bude dál, takže aby tam mohli dát další fotky do Aleje Andělů, tak je třeba používat rakety s dalším doletem. Ano. Tak Ivane, vzhledem k tomu, že ty musíš brzo utíkat, tak bych se tě zeptal, to si něco ještě ode mě tady. Mm-hmm. Já jsem se už když si zamýšlel, neustále se zamýšlím. Ty jsi voják, ty jsi byl vycvičený k tomu, aby si uměl zabíjet. Ať se tam to líbí nebo nelíbí, vojáci jsou cvičení k zabíjení nepřítele. Řekni mi, kde se to bere v lidech, že v té válce se dějou taková zvěrstva. Já jsem totiž se dočet, co se děje se zajatci. Na obou stranách. Kde se to v těch... Já si nedovedu představit, že bych člověka, který leží někde svázaný, tak, že bych ho tak mučil, nebo podříz, jako to udělali Mašínové tomu policajtovi v Čelakovicích, tomu lachom se jmenuje. Já nemůžu říct, jestli se to děje na obou stranách. Tvrdí se to, nevím. Tvrdit se může lecos. Než začnu něco tvrdit, aby to nebyla pomluva, měl bych to mít nějakým způsobem doložené. Já jsem to četl na mainstreamu. Ty si řekl, jak jsem koupil, tak prodávám. Dobře. Já taky. Takže víme, že je to tohleto z mainstreamu. Ano, nakolik to má ten mainstream podložené? Nevím. Já ti to řeknu takhle. Já jsem voják a bohužel války jsou o tom, že se zabíjí. Ale zabíjí se proč? Zabíjí se proto, že chceš zabránit tomu dotyčnému, aby u tebe zabíjel tvoje děti, ženy, znásilňoval ženy, okrádal tě, trápil tě. Dřív ty jeho, než on zabije tebe. Nebude tebe. Tak. Jo? O tom to je. A tohle to, co teď ty si říkal, jsou věci, které jsou dokonce spadají pod Ženevskou konvenci a tyhle ty vojáci, protože je to ve válečném stavu, za tohleto by měli být vlastními důstojníky postaveny ke zdi a zastřeleni. Běžně se to neděje. To, že bohužel celá tato válka od 14. roku je válkou, která je vedena ne kombatant proti kombatantovi, to znamená voják proti vojákovi, uniforma proti uniformě, tak jak je to podchyceno v ženevských konvencích, ale proti civilnímu obyvatelstvu, protože to je řízená genocida, tak je to celý takhle ujetý. A co se týká mainstreamu, máme spoustu krásných filmů o naší historii. Koukni se, jakým způsobem je zobrazován Žižka nebo kdokoliv z válečníků. Nemusí to být naši, může to být můžou to být Mongolové, můžou to být, já nevím, Jindřich VIII, jedno jakého panovníka. Každý panovník měl armádu, každá armáda byla proto, aby prostě se válčilo, to znamená zabíjelo. Tak všude tam byla svým způsobem lidskost. Protože tomu, kdo nemá v ruce zbraň a má ruce nad hlavou a vzdává se, tak ten by měl být vzat do zajetí. Jo? Dobře.
můžeme potom hodnotit jednotlivý kroky, že jestli zved ruce, nezved ruce, neřešme konkrétně, bavme se obecně. Takhle by to mělo být. A pokud je to armáda, která je dobře vycvičená, tak takhle i funguje. Protože v těch vojácích je třeba zachovat lidskost. I ten voják, který zabil spoustu lidí, musí mít pocit, že existuje spravedlivost, že existuje právo, musí zůstat člověkem, aby se z něho nestalo prostě to. A v okamžiku, kdy se tohle poruší, když se začnou zabíjet děti, když se začnou znásilňovat ženy, tak to je to nejhorší, co může být, a tak takový, prostě takový člověk, to už není člověk, ten se musí odstranit. A bohužel, když se koukneš na takzvané historické filmy z poslední doby, tak takhle jsou popisováni i naši významní předci. Že tohle to dělali. Už se to cpe do těch dětí, ano. Že je to normální. Není to normální. A proti tomu se musíme postavit. Armáda není proto, aby někomu ubližovala. Armáda je proto, aby chránila svoji zem, aby chránila svůj národ. To jsou chlapi, kteří by měli být váženi, protože nastavují svůj vlastní krk, aby ty ostatní mohli v klidu spát. A pokud toto v tom státě nefunguje tímto způsobem, tak to je špatný stát. Ano. Závěrečná slova Ivana Kratochvíla, protože máme 9. hodinu. Máme 9. hodinu. Jestli můžu ještě větu. No, já nepospíchám. No, já poletím. Dneska je zasedání, který má rozhodnout o tom, že nám sem nacpou, já nevím, 30 tisíc migrantů. Ano. Proti jejich vůli, proti naší vůli. Oni sem sami nechtějí. Lidičky, co s tím teď můžeme udělat? Mít vlastní děti. My potřebujeme mít svoji vlastní budoucnost a naše budoucnost je v našich dětech. V našich dětech, kteří budou vychováváni v našich tradicích, budou mluvit naší řeči, budou milovat naši zemi. Ano. Takže mějme se rádi a já jsem... Mějme vy mladí, mějte děti. Ono to je těžký. Vždycky je to těžký. Ale bylo to těžký za mě. Já si pamatuju, ale já nebudu zřívat jenom krátko. Když se mi narodila první dcera, to bylo v březnu 68, tak se moje maminka křižovala, chytala za hlavu, do téhle doby přivedeš dítě. Že jo. Druhá dcera se mi narodila v roce 72, doba normalizace. Ježiši Maria, do téhle doby přivedeš druhý dítě. Pak jsem se dozvěděl, že se tak křižovala její maminka, moje babička, když jsem se narodil po vězězním únoru v roce 49. No. Takže to je vždycky to. Vždycky je to těžké. Ale pokud se budeme mít rádi a budeme mít rádi svoji zemi, tak tady budeme a uvědomme si, že to jsou naše děti, pro co žijeme, protože naše budoucnost je v nich. A já si myslím, že my si zasloužíme krásnou budoucnost. Kéž by si měl pravdu. Tak vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s Ivanem Kratochvílem. Ivane, běž, je tam všechno připravené, já se s tebou loučím, ahoj, aby si byl do 10 doma, nebo by si musel jít do vězení, kdyby si to nesli. No právě. Takže já se tady s tebou loučím. No a vy, vážení přátelé, s vámi se rozloučím tím, že vám popřeju krásnou dobrou noc a pustíme si písničky sedmdesátníka Jarka Nohavice, písničku o dalším průšvihu, který tady byl, to je Sarajevo a vůbec balkánská válka. A to, co jsem četl, ty zvracení proti Jarkovi Nohavicovi, tak když jsem si to přečetl, tak jsem si uvědomil, že
i kvůli tomu, tomu zvracení těch závistivců na něj ho mám radši víc a víc. Takže Jarek Nohavica a Sarajevo. Dobrou noc.